Komunitní centrum Domeček, provozovaný organizací Domu zvíte, je důležitým kulturně-sociálním projektem na území Prahy 7. Právě oblast Letné v dnešní době potřebuje pomoci udržet si svou identitu, svůj ráz a tradiční hodnoty. V této umělecky zaměřené části města je díky přísunu obyvatel a modernizaci města postupně vytlačován původní ráz této městské čtvrti. Ubývá míst, kde se místní mohou potkávat a předávat si informace a zkušenosti. Já se jmenuji Tereza Kulhánková a jsem ředitelkou společnosti Domu svíte. Domu svíte je nezisková společnost, která provozuje tadyhle ten krásný domeček ve Stromovce, který jsme díky Praha po růstu grantu, který jsme získali, mohli vybavit a zároveň rozjet aktivity v tomhle domečku. Komunitní centru získalo několik seniorů a několik handicapovaných nové zaměstnání, kteří do té doby byli dlouhodobě nezaměstnaní, a zároveň mnoho seniorů má teď místo, kam si může přijít zahrát hry, chodit na kurzy, něco nového se dozvědět anebo trávit jen tak volný čas. Zároveň provozujeme malou kavárničku a budu ráda, když se stavíte někdy na kávu. Zachování identity a původního rázu města je nezbytné pro předávání kulturního odkazu a tradičních hodnot. Autentičnost je nezbytná pro uchování historické hodnoty pražských částí. Tento projekt byl realizován za přispění pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha po růstu České republiky.